Hlavním organizátorem projektu eShopista je konzultační společnost Aconver. VIP partnerem projektu eShopista je společnost Heureka. Tak dobrý den všem. Děkuji za slovo, za předání mikrofonu. Já bych teda rád volně navázal a udělal takové malé představení. Než začnu, chtěl bych se zeptat, kdo z vás o nás tady slyšel v rámci teda o naší společnosti Adform, jestli můžete zvednout ruku, kdo nás zná. Nehlásí se nikdo z Čech. Žádný les rukou, tak snad to padne na úrodnou půdu. Já bych se chtěl tady jenom v krátkosti vlastně zmínit o pár našich produktech a udělat takové overview. My jsme právě v letošním roce vstoupili tady s eShopistou vlastně do tohoto programu. A stejně tak jako zásilkovna je pátým rokem na Slovensku, tak my jsme de facto taky pátým rokem na Slovensku, ale evidentně šestým, tak my jsme pátým. A evidentně to není zase tolik znát, protože to promo zatím tolik neděláme, nicméně bych se chtěl teda zmínit o pár věcech, jak vlastně naše technologie vám může pomoci v rámci vašeho online biznesu. Úvodem bych se teda chtěl zmínit o tom, kdo jsme a za námi stojí. Adform je vlastně původem dánská společnost, která už je na trhu nějakých 14 let v současné době. Do Česka vlastně jsme přestoupili v roce 2011, tedy už fakticky pátým rokem, a ve stejnou dobu jsme i na Slovensku, kde teda nemáme otevřenou pobočku, nicméně sem poměrně pravidelně jezdíme a vlastně podporujeme naše klienty v jejich, řekněme, potřebách v tom online marketingu, tak aby jsme mohli je servisovat a dávat jim veškeré informace, které k tomu potřebují. Jak vidíte, tak firma v současné době už je poměrně veliká, máme více než 70 zaměstnanců, což nás dělá de facto asi největší technologickou společností v této oblasti čistě, která je vlastně za jako evropskou společností. Nicméně máme už i globální ambice, to znamená, že jsme se přesídlili i na americký trh a nově jsme otevřeli i pobočku v Singapuru, takže rosteme a samozřejmě nás to těší. A úvodem teda co se týče našich produktů, abych to neprodlužoval příliš mnoho, protože mám jenom pár minut, tak naše platforma se od toho základu, kdy jsme vlastně vznikli, rozšířila v poměrně komplexní systém, který vlastně podporuje takřka veškeré části v oblasti online marketingu. To znamená, že začínali jsme ad servingem, postupovali jsme vlastně přidáváním nových a nových funkcí, tak aby jsme vlastně mohli obhospodařovat nejenom klienty, ale i publishery, dodavatele dat a vlastně další všechny funkce. To znamená, že jsme schopni de facto obsloužit jakéhokoliv, řekněme, partnera nebo řekněme článek, který spadá nějakým způsobem do toho řetězce v tom onlineovém marketingu. Co se týče těch služeb, o kterých vlastně bych se chtěl nadále zmínit, tak máme řešení vlastně té základní služby pro ten ad serving, což řekněme je taková věc, když nakupujete svou reklamu napřímo s publisherymi, který znáte tady na tom trhu, tak náš systém vám pomáhá vlastně se správou a optimalizací a vyhodnocováním vlastně té bannerové reklamy zejména. Nicméně náš ad server je poměrně flexibilní, to znamená, že se do něj dá napojit veškeré informace, toky z vašich searchových kampaní, sociálních sítí, ze CRM systému a tak dále a tak dále. Proto vlastně je to poměrně komplexní nástroj, který se dá využít. Tak jednou z těch našich částí, řekněme, která je přímo napojená do toho ad serveru, je DSP, neboli Demand Side Platform, kterou používáme vlastně pro programatický nákup reklamy v rámci jakéhokoliv, řekněme, prostoru nebo v jakékoliv zemi. Co se týče, řekněme, nějakých výhod nebo takových bodů, které si myslíme, že dělají naši platformu poměrně unikátní, je to, že vlastně jsme plně transparentní a podporujeme de facto všechny nákupní modely. Já jsem si tady vlastně udělal takový screenshot, vypíchnul, že na Slovensku třeba
se snažíme, řekněme, taky nějakým způsobem podporovat ty publishery, takže už řekněme od loňského roku zde nám vlastně běží přímá integrace se svazem takových publisherů. Říkáme tomu Slovak Publisher Exchange, kteří vlastně do sebe združují různé domény, které se dají nakupovat programaticky. A stejně tak, jako se zmiňoval vlastně tady kolega Petr ze zásilkovny, tak i třeba my samozřejmě se snažíme spolupracovat s lokálními firmami a tak, jako on zmiňoval, že je velice důležité třeba být na Heuréce, tak i my máme rádi tady ta partnerství a třeba s Heurékou, jakožto naším poskytovatelem datových vlastně služeb, tak máme integraci s Heurékou, takže přes naši platformu třeba nakupovat, řekněme, uživatele, kteří si za poslední 3 dny vyhledávali televize na Heuréce, tak u nás tady ty uživatele známe a můžeme na ně zacílit a nakoupit je takřka kdekoliv na internetu a poskytnout vám tady ty možnosti. Tak, máme vlastně v rámci programatiku nabízíme nejenom standardní formáty, ale spoustu i nestandardních prémiových formátů. Spoustu z nich jsme vlastně začali řešit s naším technologickým partnerem R2B2, se kterým řešíme hlavně v České republice, nicméně na Slovensko se také pomalinko dostáváme a jedná se hlavně o mobilní formáty a různé brandingy, které vlastně, řekněme, obohacují celý ten obsah a jsou poměrně oblíbené v rámci České republiky. Co se týče dalších věcí, tak máme i zmiňované možnosti právě v oblasti data management platformy, která je taky plně integrovaná k nám. Tu například využívá právě Heuréka k tomu, aby vlastně poskytovala svoje data a my jsme následně mohli vlastně poskytovat našim klientům pro přímý nákup. Stejně tak tady ty možnosti vlastně využívají i naši klienti, kteří si pomocí této platformy vlastně můžou obohacovat vlastní first party data, nebo řekněme vlastní datové segmenty na základě svých informací nebo s informací z kampaní, kterým běží a tak dále, z různých kanálů. Tak, co se týče možností právě třeba toho, té předešlé služby nebo řekněme funkce té data management platformy, tak jsou tam věci vlastně, kterým nám pomáhá je našim klientům k tomu zdokonalovat vlastně ten zásah vašich uživatelů. Jedním z nich je právě možnost cross-device, to znamená cílení vašich uživatelů, který znáte, i na ostatních zařízeních, který ty uživatelé mají. My na to používáme vlastně další technologické partnery, kteří nám pomáhají profilovat tady ty uživatele a spojovat ty jejich jednotlivé cookies pod takové univerzální ID, kterým potom jsme schopni vlastně řekněme dávat relevantní obsah napříč vlastně jejich zařízeními. Tak, máme samozřejmě řešení pro mobilní telefony, protože víme, že mobilní trh roste. Nevím, kolik z vás třeba používá mobilní web, nebo jak je to rozšířeno u vás, kolik objednávek vlastně sledujete, že chodí k vám přes mobilní telefony, ale my vidíme, že vlastně trh mobilní jako takový roste po nějakých 15% a polovinu z toho vlastně tvoří mobil, co se týče, řekněme, těch investic do reklamy. A obecně, proto se tomu samozřejmě hodně věnujeme a máme proto i řešení, co se týče pro mobilní zařízení. Poměrně hodně oblíbenou částí, řekněme, nebo formou našich služeb, zejména pro e-shopy, je třeba právě možnost produktového retargetingu. Určitě někteří z vás využívají různé partnery. A my vlastně pro ten produktový retargeting máme poměrně mnoho řešení, ať co se jedná vlastně o možnosti nějakých standardizovaných řešení nebo řešení, které jsou právě šity na míru už pro konkrétní uživatele, klienty, na základě vlastně jejich potřeb. Opět, to naše řešení de facto je plně integrované napříč celým systémem, takže se dá využít jak v tom ad servingu, jak se dá využít v tom programatickém nákupu a zakomponovat se vlastně do něj dá takřka cokoliv. Máme proto podporu, co se týče vlastně šablon na výrobu těch banerů, kreativní studio a další věci. Máme vlastně tady pár klientů, který
které, řekněme, obsluhujeme, který tento produktový retargeting na slovenském trhu využívají, tak jsem si dovolil přidat i pár konkrétních slajdů. A v neposlední řadě jednu případovou studiu, který jsme dělali v rámci teda českého trhu pro klienta Pepa.cz, se kterým jsme vlastně pouštěli produktový retargeting v rámci jich napřímo nakupovaných kampaní. A získali jsme poměrně zajímavé informace po tom, co jsme udělali vlastně po roce vyhodnocení v tom, jak vlastně vypadala čísla Pepi.cz před tím, než začali spolupracovat s námi a po roce, co vlastně začali spolupracovat s námi a využívat vlastně naše komplexní řešení pro správu a optimalizaci svých kampaní. Jak vidíte, tak jsme snížili cca o 70% vlastně jejich náklady na jednu objednávku a podařilo se nám zvýšit CTR o 0,4 a pomohli jsme jim s optimalizací vlastně toho toku těch banerových reklam a tak dále, takže to je asi tak vše zatím. Tak jestli je to všechno, tak mi poděkujeme. Já bych možná ještě jakoby konkrétní dotaz, tady jsme si ukazovali Pepu a co na Slovensku, na jakých jako portálech dá se tady na Slovensku někde nakupovat pomocí AdFormu? Něco konkrétního. Tak Pepa je náš klient a co se týče nákupu v programatiku na slovenském trhu, tak samozřejmě máme tady možnosti de facto podobné jako v České republice a dovolím si říct, že není moc jako portálů, které se už nedají v současné době nakoupit přes programatik. Jsou to valná většina těch asi vámi známých portálů, jako je Zoznam, AZ, Sme, Topky a plus stovky nebo tisíce dalších, takže stačí jenom vybrat, dá se whitelistovat nebo prostě dělat jakýkoliv výběry. Samozřejmě platforma umožňuje, řekněme, nákup v optimalizačních modelech na cenu za klik, případně cenu za konverzi a tak dále, takže těch možností je opravdu hodně, ale tu už jsme se asi dostali do větších detailů a tolik času nemáme, a proto stejně tak, jako Magda říkala předtím, jsme mohli zmínit, že pokud samozřejmě budete mít jakékoliv dotazy, tak jsme vám tady v průběhu nebo po skončení oficiálního programu k dispozici. Mišo Král, Prizemania. Mňa celkom zaujalo, čo ste hovorili o tom cieľení na tie dáta z Eureky. Je taká celkom dobrá téma teraz. Tak keby ste k tomu mohli povedať možno viacej, teda na aké všetky konkrétne cieľenia tam sú možné teda z tej Eureky. Máme kompletní taxonomy, takže bude to lepší takhle? Máme od nich kompletní taxonomy, takže de facto, jaký kategorie máte na Eurece, takový máme u nás. To znamená, že cieľím na to na užívateľov, ktorí si prezerali nejakú kategóriu, alebo je možné aj nejaké iné ešte ako keby formy toho cieľenia, alebo ako to funguje? No, funguje to tak, že když něco hledáte na Eurece, tak oni nám profilují ty uživatele podle toho, v jaké kategorii hledáte a podle té taxonomie vlastně máme možnost výběr těch uživatelů. Máme tam, já myslím, že cookie lifetime na poslední 3 dny, aby ta data byla relevantní. OK, děkuji. Máme i menší a střední klienty samozřejmě. Co se týče obsluhy jako takové, tak pokud je klient vyloženě menší nebo střední, tak my většinou doporučujeme nějakou, řekněme, spolupráci ne s námi napřímo, ale s nějakou z našich spřátelených agentur, které tady máme. V Čechách může být AdForm, na Slovensku třeba B2B Group nebo další agentury, se kterými tady už leta spolupracujeme, takže v tomhletom ohledu určitě musím odpovědět ano. Rozpočty. Co to byla další otázka? Zmizela. Jaký byl otázka rozpočtu zmizela. Měsíčně? Asi není to úplně nějakým způsobem jako daný. Máme klienty, kteří, řekněme, utrácejí vyšší stovky eur a
dají se, fungují, protože mají nějaké specifické třeba cílové skupiny nebo potřeby, které můžeme zajistit přes nás. Jsou samozřejmě klienti, kteří utrácejí tisíce nebo desetitisíce eur v rámci toho programu, tak zase záleží o tom, o čem se konkrétně bavíme, protože ta platforma je poměrně komplexní a samozřejmě ne všichni klienti potřebují hned využívat všechny služby najednou, ale pokud se budeme bavit o čistě o tom programatiku, tak tam nemáme vyloženě nějaké, řekněme, dolní nebo horní hranice. Co se týče přímé spolupráce jakoby konkrétně s námi, pokud by klient vlastně chtěl s námi konkrétně podepsat smlouvu, tak samozřejmě máme tam nějaký minimum fee, který je potřeba vlastně měsíčně uhradit pro to, aby se nám integrace, podpora a tak dále vyplatila, nebo aby to bylo win-win samozřejmě pro obě strany. A proto, když je klient opravdu menšího rázu a víme, že třeba by se to měsíční fee pro něj úplně nevyplatilo nebo není si jistý, že by byl schopný to měsíční fee pokrýt, proto právě doporučujeme spolupráci s některou z našich agentur, která to minimální měsíční fee překrývá a vlastně může je přikrýt pod jakoby vlastní smlouvu, kterou vlastně ona řeší s námi.